Klíčovým se stal rok 1988, kdy populární herec David Matásek založil spolu s Danielem Landou skupinu Orlí. Svoboda přinesla Orlíku masovou oblibu. Dvou alb se dohromady prodalo asi 140 tisíc. Orlík na nich hlásal svou pravdu o bílém jezdci, který jede bílou Evropou, a nejvýznamnější média v zemi mu uznale přizvukovala. Za stupínky skupina Orlík zaznamenala veliký skok z 16. na 5. místo. Účast na koncertech byla zpočátku jedinou aktivitou skinheads. Hudební skupiny formulovaly myšle aktualitách. Situace v poslední době není příliš zdravá pro demokracii. Chtěli jsme prostě varovat jenom naše kamarády, že svým chováním se můžou dostat velmi snadno mimo zákon a že obecní mínění na ně může nahlížet jako na fašisty a na ortodoxní rasisty. A můžeme se stokrát prohlašovat, že ne, že jsme jenom Češi a Češi a Češi, ale nebude nám to nic platné. My za to zase tak moc nemůžeme, protože my, ještě jednou opakuju, nejsme fašisti a my k fašismu nenabádáme. Naopak na těch koncertech prostě proti tomu celkem jako nějak jsme a zpíváme to i v Orlík.